Tomášku, pasuju tě na školáka. Tak teď počkej mě, Tomášku, tady máš dárek a ještě ten špendlík, abys to měl stejné jako ostatní. Taková šerpička, nebo jak by se to ještě dalo nazvat. Tak, je to tam. Tomáška máme taky. Další zavoláme Apolenku Pavlíkovou. Tak je taky Apolenka. Apolenko, pojď ke mně. Apolenko, nejdřív ke mně. Tak, pasuju tě na školačku a je to. Máš dneska narozeniny, Apolonko. A kolik ti je? Všechno nejlepší. 6, tak ještě popřejem všechno nejlepší. Krásný špendlík. To tě asi čeká ještě oslava. Tak a veliký potlesk. Tak, je to. Další tady máme Karličku Krišpínovou. Tak Kájo, pojď ke mně. Pasuju tě na školačku. Špendlík vydrž. Taky do žlutého trikotu. Nejde to rozetnout, jde to. Tak, už to bude. Já ti srovnám tu tašku. Teď přijde Tony Brian Neubauer. Tady to je, no to je krásné jméno. Tak Františkovi. Tony Brian, pasuju tě na školáka. Já je to vidět, tak je to vidět, dárek. Ano. A počkat ještě, špedlik.